je to výborná investiční příležitost pro investora. Se nacházíme 4 minuty od samotného centra Brna. Staráme se v délce 2 let a za tu dobu máme 100% obsazenost. Pokud se uvolní některý byt, tak do 14 dnů ho máme znovu obsazený. Takže kdyby teoreticky investor chtěl a ty byty nějakou dobu pronajímal a pak se rozhodl pro jejich rozprodej, tak mu to dává dostatek prostoru. A obrovskou výhodou je, že tady je prohlášení vlastníka, kde ty byty jsou vymezené, bytové jednotky. To znamená, když by potřeboval zase pákovat na nějakou jinou aktivitu peníze a chtěl je za pomocí bankovního financování, tak je schopen do zástavy 2-3 bytové jednotky. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár a mým dnešním hostem je Tomáš Dofek z realitní kanceláře TD Real. Ahoj Tomáši. Ahoj Adame. Nacházíme se v Brně a za náma je stavba. Je tady 13 bytových jednotek, je to nově zrekonstruované a je to výborná investiční příležitost pro investora. Tomáši, mohl bys nám k tomu říct prosím tě blíže něco? Co se týče tohohle projektu, jedná se o bytový dům o 13 bytových jednotkách a nebytových prostorech. 13 bytových jednotek a kolik nebytových prostor? A jeden nebytový prostor plus nevyužité sklepy. Mhm. A jak daleko se nacházíme od centra Brna? Za jak dlouho tam člověk dojede, třeba autem nebo vlakem? My jsme teďka v Brně, v Horní Hřešpicích, takže to spadá pod Brno město a nacházíme se díky vlastní blízkosti tratě, se nacházíme 4 minuty od samotného centra Brna. A jak dlouho tady bydlí nájemníci tady v tomhle bytovém domě? Stává se třeba, že se střídají často, anebo tady jsou spíš dlouhodobě? My se staráme o tento bytový dům formou správy nemovitosti a staráme se v délce 2 let a za tu dobu máme 100% obsazenost. Pokud se uvolní některý byt, tak do 14 dnů ho máme znovu obsazený. A na prodej je teda co? Je na prodej celá stavba najednou, anebo se to rozprodává po bytech? Je na prodej právě celý bytový dům, kde jsou vymezené jednotky, jak jsme říkali, jich tam 13 bytových jednotek. A ten, kdo bude kupovat, tak nabíde všech 13 bytů na své jméno v katastru nemovitostí zapsáno. O jaké výměry těch nemovitostí jde, těch bytů? My tu máme byty od Karzonky až po byty 3 plus KK. A nejmenší byt máme 45 metrů čtverečních, což je případ Karzonky, a největší máme téměř 100 metrů čtverečních byt 3 plus KK. Všechny byty jsou plně vybavené kuchyňskou linkou, včetně spotřebičů a komička. A nakolik vychází cena za metr čtvereční toho bytu? A my v podstatě tu cenu tady máme, když porovnáme tu lokalitu toho Brna města, taky máme asi 30% pod obecnou cenou a tím samozřejmě tady máme velkou stabilitu. My jsme se teďka přesunuli zvenku do jednoho z těchto bytů a jsme v tom nejmenším bytě, který paradoxně je nejmenší, ale má 45 metrů čtverečních a je to 1 KK. Tome, mohl bys nám prosím tě říct něco k té investici? Klady, zápory, cokoliv dalšího? Určitě největší výhodou v rámci této investice je, že kdo koupí tuhle celou nemovitost, to znamená 13 bytových jednotek, které budou všechny zapsány na toho nového vlastníka, tak získá po dobu 10 let veškerou údržbu jak bytového domu, tak jednotlivých bytů a jejich vybavení, a to získá v rámci té ceny. A ještě k tomu takový balíček služeb, správu nemovitostí, to znamená rozúčtování vody, elektriky a všechny povinné platby. Takže bude mít jednu jedinou starost, jednou za měsíc se podívat na výpis účtu, zdali přišly všechny platby v pořádku, řádně a včas. To znamená, že tu nemovitost může klidně někdo vlastnit, cestovat po světě nebo třeba bydlet na druhé straně země koule, je to úplně jedno. A hlavně, ať má prostě přístup k internetovému bankovnictví a telefonem nebo e-mailem, se může spojit se správcem téhle budovy celé. Přesně tak. Cílíme vlastně na tu skupinu, která, dejme tomu, může mít záměr cestovat a nemít starosti a mít takový pasivní příjem, kdy v tomto případě si troufnu, že to je skutečný pasivní příjem, protože ten člověk nemá vůbec žádné starosti, vůbec nemusí mít obavy, že by musel řešit tady, já nevím, neteče vodovodní baterie, je problém s kotlem, vytápění, všechno odservisujeme v rámci 10 let, která je součástí té ceny. Mm-hmm. A kdo dělá správu téhle nemovitosti? My děláme 2 roky vlastně správu téhle nemovitosti, takže už jsme v tom velmi dobře zaběhli. A v rámci té správy jsme přesmluvnili i ty smluvní vztahy napříč celou tou nemovitostí a máme přesný přehled, co kdy končí, co kdy začíná, co je potřeba kdy provést.
Mm-hmm. A co se týká potom toho, když někdo se vezme a odejde z téhle nemovitosti jako nějaký nájemník, jeden z těch 13 bytů nebo dva se stane, že budou prázdné, tak to znamená, že vy se taky o tohle všechno staráte, hledání toho nájemníka, prohlídky? Je to přesně tak, ale můžu říct, že za dobu 2 let, kdy my děláme správu, tak se nám uvolnil pouze jeden jediný byt, který jsme obsadili 2 dny na to vlastně. Po tom uvolnění provedli jsme výmalbu a takové ty základní věci toho bytu a do 2 dnů vlastně jsme měli obsazený znovu. Do 2 dnů. Takže na jednu stranu se někdo odstěhoval, vy jste na rychlovku tady vlítli prostě s nějakým udržbářem, s technikem, dali jste to za pár dnů dohromady a vlastně za 2 dny už jste měli nového nájemníka. Přesně tak. My jsme dělali prohlídky už v době, kdy ještě ten byt vlastně neměl novou výmalbu a měli jsme tady skupinu zájemců a musím říct, že jich bylo kolem, teď už jsem pamatoval přesné číslo, 5-6 zájemců a v podstatě všichni o to měli zájem a my jsme vybírali toho nejvíce bonitního pro nás. Takže najít nájemníka tady do téhle lokality, do těchto bytů, které se tady nachází v celé budově, je úplně samo. Je to jednoduché prostě. Zvládne to úplně každý, protože ta cenová politika je tady nastavená poměrně nízko, dalo by se s ní jít i výše, ale trošičku si ceníme té udržitelnosti a té stálosti v tom čase. Takže to máte nastaveně cenově spíš konzervativněji a jde vám o to, abyste tady ty nájemníky měli co nejdelší dobu. Přesně tak. Jsou tady rodiny, které tady fungují. V podstatě ten dům prošel celkovou rekonstrukcí před 5 lety a poslední bytové jednotky vznikly před 3 lety. A jsou tady vlastně lidé, kteří tady před těmi 5 lety se nastěhovali a dodnes tady jsou a je tady spousta takovýchto rodin. Mhm. A jak je to potom s tím, když investor koupí tady tuhle nemovitost, jaká je tady návratnost investice pro toho investora, když si vezmeme, že by nevzal žádný úvěr z banky a celou tu budovu, všech 13 plus bytu plus jednu nebytový prostor by koupil za hotové, tak jaká tam je návratnost investice vypočítána? Tady jsou 2 úhly pohledu. Když řeknu tu nejhorší možnou variantu vlastně, tak při investici do téhle nemovitosti jako celku, tak to návratnost investice, když nebudeme počítat žádný růst nemovitosti v čase, její samotné hodnoty, nebudou se zvedat nájmy, s ničím se vlastně nebude pracovat, což v praxi nikdy tak není, jasně, tak se dostáváme na 27 let. Mm-hmm. Když si vezmu tu druhou stránku mince, kde v podstatě mi někdo zajistí správu, zajistí mi údržbu, nemám žádné další výdaje, vlastně vůbec žádné další výdaje, krom daňové povinnosti potom z těch daných příjmů, tak rázem jsme úplně někde jinde. Mm-hmm. A všichni víme, že nemovitosti mají tendenci růst minimálně rychlostí inflace a nájmy taky. Mm-hmm. Takže vlastně, když to koupím dneska, tak je dost velká šance, že ta cena se vyhoupne o možná 10% během několika let nahoru, i co se nájmu týká, takže vlastně investorovi se pořád zvyšuje ten příjem, ale to jsme vlastně u úplných fundamentů investice do nemovitostí a každý investor tady tyhle věci určitě zná a ovládá. A ty jsi zmiňoval, Tomáši, že 27 let je návratnost investice, což koresponduje s tím, že to je něco málo přes 3% ze svých investovaných peněz. Řádově, když budeme počítat matematicky a pomineme všechny ty benefity, které tam vlastně jsou spojené s tou koupí, tak se dostaneme na 3,65% ročně. Ale naprosto bezstarostně a už se dá říct opravdu pasivní příjem. Mm-hmm. A když do toho započítáme ještě financování, které si samozřejmě investor může zajistit, pomáháte taky s financováním pro investora, nebo to je věc, kterou si investor musí zajistit? To neděláme napřímo, protože je to zase taková dost složitá oblast a chceme být specialisti na určitou věc a opravdu to rozumět na 99%. A na tohle máme skupinu, která zajišťuje financování investorům, kteří mají bohaté zkušenosti a dokáží mnohdy i poradit nebo najít lepší produkt, než sám investor v podstatě doteď potkalo. Mm-hmm. Ale to propojení tam je mezi váma a určitě možnosti financování. Výborně. Takže když se to vezme a zapákuje, tak ta návratnost té investice je docela, může být docela zajímavá. Samozřejmě nebudeme se teďka bavit o tom, kolik investor si z toho může odnést, protože každý člověk má jiné zkušenosti, každý člověk má s tím jiné záměry, má jinou bonitu, tak nebudeme tady mluvit a hádat nějaká čísla ze vzduchu, to už potom záleží na tom, kdo si to bude kupovat, tak aby prošel vlastně celý
celým kolečkem zajištění toho financování, aby věděl přímo na míru, jaké vlastně návratnost investice z toho vyplyne. Abych tu myšlenku možná ještě trošku rozvedl, když to řeknu, jsme Brno městě, teď jsme Horní Rešpice, ale jsme Brno město, nejsme nikde vlastně v podstatě už mimo Brno město, takže pořád držíme tu nejlepší lokalitu nebo druhou nejlepší lokalitu v republice hned po Praze. A když to vezmu, tak v podstatě v Brně průměrná cena metru čtverečního bytu, když vezmu opravdu starší panelák s makartovým jádrem, kde bude potřeba investovat. Tady máme kompletně zrekonstruovaný bytový dům, nově vybudované byty a v podstatě všechno je tu téměř nové. Tak průměrná cena toho standardního bytu na městě Brně jsme někde 75 tisíc korun za metr. Když přepočítáme úplně čisté podlahové plochy bytu bez společných prostor, dalších prostor na uložení věcí, komor, na patře, sklepů a všeho, tak my se dostaneme na čistou podlahovou plochu 50 tisíc za metr čtvereční. Takže kdyby teoreticky investor chtěl a ty byty nějakou dobu pronajímal a pak se rozhodl pro jejich rozprodej, tak mu to dává dostatek prostoru. Takže to neznamená, že když investor koupí tuhle nemovitost a bude chtít uvolnit nějaké peníze v čase, někdy později změní se mu nějak situace v životě, takže zas musí vzít a celý tady tenhle ten komplex, ten pasivní příjem musí celý vzít a prodat dále, ale může pomaličku rozprodávat ty jednotky. Přesně tak. A obrovskou výhodou je, že tady je prohlášení vlastníka, kdy ty byty jsou vymezené, bytové jednotky. To znamená, když by potřeboval zase pákovat na nějakou jinou aktivitu peníze a chtěl je za pomoci bankovního financování, tak je schopen do zástavy dvě, tři bytové jednotky, nikoli v celý dům. Mm-hmm. To je výborné, že vlastně člověk je flexibilní, co se týká toho financování, že může pomalu vyvázat nějakou část peněz a použít to na něco jiného, když nebude chtít mít vlastně všechny peníze tady v tomhle, v celé té zastavě. Přesně tak. Dobře. Je ještě něco ohledně tady téhle stavby, co jsme nezmínili, nebo ohledně Brna, na co jsme zapomněli? Možná ten proces jsme neřekli, ne možná všichni, takový naši diváci znají ten proces toho, jak ta transakce vlastně samotná probíhá. V podstatě je možné tady zřídit bankovní zástavu, je možné použít prostředky na koupy z nebankovních zdrojů. A máme tu prohlášení vlastníka, 13 bytových jednotek, jeden nebyt vlastně, nevyužité teďka sklepní prostory, což nám dává řádově asi 500 metrů dalších ploch. A my v rámci toho celku dokážeme pomoci klientovi někde k 50 až 70% peněz z bank. Mhm. Já bych ještě zmínil jinou část a to je věc, v které to, co jsi zmiňoval ty, na to já specialista úplně nejsem, to nechám radši, přenechám na tobě tyhle věci, ale mně se líbí, že tady je zastávka vlaku a my jsme v centru Brna za pár minut. 4 minuty podle jízdního řádu, máme tady asi 2 minuty chůze vzdálenou zastávku vlaku, je to vlastně na koridoru Brno-Břeclav, je to poměrně taková vytěžovaná trať. Ale v momentě, kdy nasedneme v Horních Rešpicích na vlak, tak jsme za 4 minuty na hlavním vlakovém nádraží v centru Brna. Uh-huh. Takže je to hlavně investice do lokality, která je áčková. Já to nazývám prostě áčkovou lokalitu. Ať jde o Prahu, ať jde o Brno, ať jde o Olomouc, tak to jsou prostě místa, které jsou takřka neprůstřelné. To znamená, když dochází k problému na trhu ekonomických nějakým problémům, jako bylo v roce 2008, 9, 10, 11, tak to byly lokality, které přece jenom přestaly růst, ale nešly dolů. Tak jak když se podíváme třeba na Ústecko, Liberecko, části někde v Ostravě, Karvina a podobně, tak je příjemné přijít k investici, která i dneska vydělává ode dne jedna pasivní příjem a ta nemovitost je vlastně plná několik let. Jedná se samozřejmě o tu konzervativní investici. Ano. Řada investorů by chtěla výnos mezi 7-10%. Takovýchhle investorů v podstatě by tady stálo 50, 100 a my bychom mohli vybírat vlastně, koho z nich si vybereme. Jako toho koncu je to opravdu jako konzervativní. Já si troufnu říct, že se dá počítat s nějakým růstem hodnoty nemovitosti. Já jsem 10 let v realitách a když budu se dívat na ty střednědobé horizonty 10 let nebo potom 20 let, tak 1% ročně ten růst té nemovitosti v čase bude také.
Já myslím, že jsme řekli úplně všechno o této nemovitosti a další věci jsou určitě spíše na individuální sezení, telefonování přímo s tebou. Kontaktní údaje, kde tě lidi najdou? Najdou mě pod e-mailem tdofek@tdreal.cz anebo telefonní číslo 774 444 101. Veškeré kontaktní údaje samozřejmě budeme dávat pod video, pod nahrávku nebo MP3, záleží v jakém formátu posloucháte tady tenhle ten rozhovor s Tomášem Dovkem z TD Real, takže je možnost přímo se kontaktovat a doptat se na další bližší informace. Pokud máte ve svém okolí někoho, kdo uvažuje o větší investici, nechce kupovat malé nemovitosti třeba za milion, za dva, za tři a mít z toho pár tisícovek měsíčně horko těžko příjmu pasivního, ale má ambice a má i zkušenost k tomu, aby koupil už větší celek, několik bytů dohromady, tady v tomhle případě konkrétně 13, tak pro tohohle člověka je právě vhodná tato investice. Budeme rádi za jakékoliv sdílení, označení, tagnutí, nebo když dáte like. A když nedáte, tak my to s Tomem určitě taky přežijeme. A jsme rádi, že jste s náma vydrželi až úplně do samotného závěru. Děkujeme za sledování. Ahoj. Díky.